Vítejte na plechu, dámy a pánové. Jsem velice rád, že mi voláte, i když bych vám nejraději prohodil lachtana oknem. Ale i tak mi nepřestávejte volat. Člověk se alespoň díky vám zasměje. Co mám dělat, když moje holka má neposednej pekáč? Neposedný pekáč holka má, tak hoď na ní rychle lachtana. Ten jí sjede jako dlaždice, nezapomeň vypnout hadice. Jak můžeš ty otázky z toho mobilu číst, když je vypnutý? Moje fajnová Nokia se dobíjí vzduchem a mojí láskou, ty lachtane. Čau, Nejfe. Chtěl bych se tě na něco zeptat. Byl jsem v zoo a ukousl mi lachtan ruku. Co s tím mám dělat? Onanuj tou druhou. Čau, Nejfe, kolik megapixelový foťák má tvoje Nokia? Moje fajnová Nokia má přesně 23 megapixelů a lachtaní zoom. Ahoj, Nejfejku, jaký si myslíš, že je Pikachu v posteli? Já myslím, že žlutej. Hele, čau, myslíš, že bys dal nějaký díl na plechu? Jo, to bych mohl. Ahoj, tady je Aty, dej sem. No, Nejfejku, nemyslíš si, že by bylo lepší vrátit Pikachua do světa Pokémonů, že ho asi bude postrádat? Ne, nikam nepůjde. Proč nosíš ten šátek, to máš snad beďary nebo co do prdele už? Protože jméno ani tvář nejsou důležité. Důležitá je myšlenka a názor. Čau, hele, jak to, že je ten tvůj Pikachu takovej frajer? A jak to, že mi furt volají samý lachtani? Kolikrát si jezdil na na skateu pomazaný medem a polepený peřím? Myslím, že 23krát. Ahoj, prosím tě, já mám takový problém, snad mi pomůžeš. Můj bratr mi skoro denně onanuje do prádla, já nevím, co mám dělat. Prosím tě, pomůžeš mi, já když musím jít, tak jestli by si náhodou nemohl zanechat vzkaz nebo tak něco. Není to náhodou ten borec, jak mu lachtanu kousl ruku? Pokud ano, tak s ním měj strpení, anebo mu pomoct svojí vlastní rukou. Čau, Nejfe, co mám dělat, když jsem Dežo? Bohužel nic. Měj radost ze života a ze sociálních dávek. Co mám dělat, když potřebuju na záchod a nechce se mi jít na záchod? Tak já nevím, co třeba na ten záchod nejít. Čau, Nejfejku, kde jsi koupil svoje brejle, jsou fakt sexy. Podívej se na www.sexybraille.cz. Vítejte na dejte sem. Hej, a teď to řekl správně. Teď jsi to řekl správně. Bravo, Nejfejk. Tleskám, smykám. Jak se máš dneska? Co jsi dneska měl, kobítku? Jestli zase lachtana s pažitkou, tak pořád mě nežer. Já jsem pravý Nejfejk, ty nejsi Nejfejk, já jsem Nejfejk, každý to tady ví, že jsem Nejfejk. Nejsi Nejfejk. Já nejsem Nejfejk, já jsem si to do téhle doby A ty taky nejsi Nejfejk, a ty taky nejsi Nejfejk, a ty taky nejsi Nejfejk. Ale já jsem Nejfejk. Můžu se tě zeptat, počkej, já jsem si to někam napsal. Ano, už to vidím. Už jsem to zapomněl, čekej. Pánové, víte, jak se strapňujete? Jo, víme. Za co mě trestáš, Bože? Za co, ty vole? Já Nejfejku, jaký máš názor na to, že můžeme jít v budoucnosti nahradit obří okurky? Tak já se s tím už pomalu smířil a na okurky všech velikostí si začínám pomalu zvykat. Čau, Nejfiku, chtěl bych se tě jenom zeptat, jestli někdy nakonec ukážeš svůj obličej, nebo budeš lidi otravovat tak dlouho, dokud nevypnou to lachtaní porno a začnou přemýšlet nad tím, jak tě odhalit. Už jsem se odhalil v mozaice lží, ale to nikoho stejně nezajímá. Pokud se vám tento díl líbil, dejte mu do lachtana jeden palec nahoru. A pokud ne, tak si dejte jako svého avatara modrou Píču, píču.